Ve dnech 9. až 11. září se na tenisových kurtech u koupaliště uskutečnil 13. ročník memoriálu Lubomíra Nácovského. Na 7 antukových kurtech se rozjel turnaj neregistrovaných a rekreačních tenistů. V semifinálové dvouhře Marek Čechman porazil Kučeru 1-6, 6-1, 6-0. Ve druhém semifinálovém zápase porazil Kohout Póla 3-6, 6-4, 6-1. Ve finále zvítězil Čechman nad Kohoutem 6-3, 6-3. V semifinálové čtyřhře prohrála nešťastnou náhodou dvojice Švec a Adamec s Pólem a Buřičem 3-6, 6-4, 6-2. Naproti tomu Kohout se Šimáčkem zvítězili nad Říhou a Kučerou 6-2, 7-5. Ve finále Pól s Buřičem porazili Kohouta se Šimáčkem v poměru 6-2, 6-3.